S rozvojem nových technologií a vědeckých poznatků vzrůstají nároky na skladbu střešních plášťů z hlediska jejich zateplení a vlhkostního režimu. Firma DAPE se již od roku 1991 zabývá výrobou tepelných izolací, ale až se zvýšenými nároky na tepelně izolační vlastnosti střech dochází k jejich razantnějšímu nástupu na stavební trh. Vývojem a výzkumem se firmě DAPE podařilo do jednoho tepelně izolačního materiálu skloubit tyto tři vlastnosti: tepelný odpor, vysoká paronepropustnost, reflexe. Izolace DAPE také vynikají nízkou objemovou hmotností, která umožňuje snadnou manipulaci. Parotěsná tepelná izolace DAPE se vyrábí v těchto typech. Typ AB – uzavřená bublinková fólie s jednostranně natavenou leštěnou hliníkovou fólií. Typ ABA – uzavřená bublinková fólie s oboustranně natavenou hliníkovou fólií. Typ AB+ a ABA+. Shodné provedení jako u předchozího, navíc jsou na jedné straně opatřeny oboustrannou lepící páskou. Toto provedení urychluje a zkvalitňuje montáž. Montáž typu AB. Montáž zahájíme rozměřením krokvových polí. Následuje odříznutí potřebné délky izolace. Struktura bublinkové fólie přitom zajišťuje kolmé provedení řezu. Odříznutou izolaci přispounkujeme ke krokvím hliníkovou stranou směrem do interiéru. Kolem svislých konstrukcí ponecháme okraj v rozmezí 50 až 80 mm pro provedení ukončujícího detailu. Následuje nalepení oboustranné lepící pásky pro provedení přesahu jednotlivých pásů přibližně 70 až 100 mm. Nyní sledujeme montážníky, kteří provádějí napojení dvou pásů na sebe. Povšimněte si správného přesahu fólií. Spoj je třeba přitlačit, aby došlo k dokonalému slepení fólií. Následuje připevnění dalšího pásu sponkami nebo hřebíky. Zde sledujeme důkladné provedení spoje izolace DAPE. U většiny parozábran je spoj nejslabším článkem. V současné době má parozábrana plnit dvě funkce, parotěsnou a vzduchotěsnou. Každou netěsností v parozábraně dochází k úniku teplého vzduchu a tím ke značným tepelným ztrátám. Z tohoto důvodu jsou spoje izolací DAPE prováděny nejen oboustrannou lepící páskou, ale i hliníkovou páskou. Nyní je možné provádět montáž podhledu a detailů. Tento postup je stejný jako u typu ABA a bude předveden v jeho rámci. Typ AB – zimní období. V zimním období, kdy je interiér vytápěn, stoupá ohřátý vzduch směrem vzhůru a má snahu projít přes konstrukci střechy směrem do exteriéru. Toto teplo bývá při použití běžné polyetylénové parozábrany bez užitku pohlcováno hlavní tepelnou izolací. Parotěsná tepelná izolace DAPE díky leštěné hliníkové fólii odráží zpět až 95 % cálavé složky tepla a tím dochází ke značným úsporám za energii potřebnou k vytápění. Povrchová teplota podhledu je takřka stejná jako teplota interiéru, což navozuje pocit příjemné tepelné pohody v místnosti. Montáž typu ABA. U tohoto typu izolace je vhodné vytvořit vzduchovou mezeru mezi vrstvou tepelné izolace a izolací DAPE. Tepelnou izolaci je potřeba zajistit proti průhybu do vzduchové mezery, například zadrátováním. Zde sledujeme postup provádění při zadrátování. Nyní sledujeme rozměření vzdáleností latí tvořících vzduchovou mezeru.
Následuje montáž latí tvořících vzduchovou mezeru. Následuje odměření a odřezání požadované délky izolace. Na záběru vidíme detail potisku izolace firemním logem. Stranu s potiskem směřujeme při montáži do interiéru. Poté provádíme přisponkování izolace DAPE na dřevěné latě, u stěn ponecháváme opět rezervu 50 až 80 mm. Pro připojení dalšího pásu se opět provede nalepení oboustranné lepící pásky. Přesah pásu je opět 70 až 100 mm. Pásy napojíme s přesahem jako u typu AB. Nový pás opět přisponkujeme na dřevěné latě. Obdobně jako u typu AB následuje přelepení spoje hliníkovou lepící páskou. V pozadí je vidět ponechaný přesah u stěny, v popředí je vidět vzduchová mezera vytvořená latěmi. Další postup provádění je stejný i pro typ AB. Následuje přelepení všech netěsností v izolaci, v tomto případě sponek. Na hotové izolaci lze provádět detaily. Nyní si přiblížíme správné provedení ukončujícího detailu u štítové stěny. Nejdříve je nutné provést uzavření a zpevnění okraje izolace hliníkovou páskou. Následuje nalepení těsnící pásky na stěnu. Nyní izolaci ohneme a přiložíme na těsnící pásku. Pomocí přítlačné lišty, v našem případě ji tvoří UD profil, izolaci k pásce přitlačíme. UD profil poté připevníme ke stěně. Po dokončení páska nabývá na objemu, čímž vyplní mezery mezi stěnou a přítlačnou lištou. Spoj je proveden parotěsně. Obtížně proveditelné detaily, například kouty, je možné provádět pomocí speciálního těsnícího tmelu. Obvykle je třeba řešit detail prostupu kanalizačních trub přes izolaci. Na kanalizační potrubí nalepíme oboustrannou lepící pásku, na ní nalepíme připravenou manžetu z izolace DAPE. Celý prostup následně pojistíme hliníkovou lepící páskou. Zajištění paronepropustnosti. Po dokončení všech detailů je možné začít s montáží podhledu. Mezi podhledem a izolací DAPE je vhodné vytvořit vzduchovou mezeru, to znamená CD profily montujeme na přímé závěsy. Vruty jdoucí skrz izolaci přelepujeme hliníkovou páskou stejně jako sponky. Následuje srovnání přímých závěsů a montáž CD profilů. Do vzduchové mezery mezi podhledem a izolací DAPE umísťujeme rozvody elektroinstalací, případně vodoinstalací. Při jejich provádění nedochází k porušení izolace, izolace zůstává parotěsnou. Po provedení rozvodů lze montovat sádrokartonové desky. Vzduchové mezery mezi deskou a izolací nám umožní montáž elektrokrabic bez porušení izolace. Typ ABA zimní období. V zimním období, kdy je interiér vytápěn, stoupá ohřátý vzduch směrem vzhůru a má snahu projít přes konstrukci střechy směrem do exteriéru. Toto teplo bývá při použití běžné polyetylénové parozábrany bez užitku pohlcováno hlavní tepelnou izolací.
Parotěsná tepelná izolace DAPE díky leštěné hliníkové folii odráží zpět až 95 % sálavé složky tepla a tím dochází ke značným úsporám za energii potřebnou k vytápění. Povrchová teplota podhledu je takřka stejná jako teplota interiéru, což navozuje pocit příjemné tepelné pohody v místnosti. Typ ABA – letní období. V letním období působí parotěsná tepelná izolace DAPE typ ABA jako bariéra proti přehřívání interiéru. Teplý vzduch od prohřáté střechy, který projde přes hlavní izolaci, je odrážen zpět do střešní konstrukce díky horní vrstvě leštěné hliníkové folie umístěné směrem k hlavní izolaci. Hlavní výhodou při použití parotěsné izolace DAPE s reflexními účinky typu ABA je omezení přehřívání interiéru v letním období. Firma DAPE dodává veškeré komponenty znázorněné v tomto instruktážním snímku potřebné ke správnému provedení parotěsné tepelné izolace DAPE s reflexními účinky. V případě dotazů nebo připomínek nás prosím kontaktujte na adrese DAPE společnost s ručením omezeným Tyršova 443 Tišnov 666 01. Telefon a fax 549 410 196. Telefon 549 412 828. Mobilní telefon 736 626 014. E-mail dape@bublinky.cz www.dape.cz